9, 8, 7, 6. You're watching the best video in the whole universe. What's up? Hej, zítra jedem do Washington State, brachu, chápeš? Hej, necítím se moc dobře, kamo, celkem se cítím se jak pes, ale to nevadí, kamo, jakože vadí to, ale víš, co si máš dělat. Hej, teďka se připravuji, víš co, na to, až tam pojedem. Snažím se na nějaký coldrex.cz, abych se cítil lépe, víš na to. No a uvidíme, jestli to bude dobré nebo ne, kamo, doufám, že jo. Bude to dobré jako pes, kamo, ale co se mi to stalo s vlasem, hej lidi, nemýjte si vlasy, kamo. Já se rád. Jsem na tenhle hrníček, bráško, tíhle, jsme tady coldrex.com. To je ten dresňácký hrníček pro drsné lidi. No, takže lidi se mě ptal, kde jsem sehnal ten coldrex. Nikdo se neptal, kamo. Prostě jsem se tady přivezl, kamo, těbe, jak bych ho asi sem dostal, jako. Přemýšlej, ne? Ráno vstáváme, nevím, kolik vstáváme. Prostě vstáváme brzo, kámo. Jako nestáváme tak brzo, ale ti věřím. Začal jsem se začít vyjadřovat jako habilis. Co? Takže jsem chtěl říct, že bráško, mám hlavu jak moped. No poslouchej, bráško, no si bych si tím mohl vytírat podlahy, ti jebe. No takže zítra prostě vstáváme kolem kolika. Třeba 7:30 vstáváme. Vstáváme třeba v 7:30 a uvidíme, kamo, bude to chillet, víš co? Protože musím jít na letadlo v 11:30, něco takového. No takže to všechno stihneme. Kámo, doufám, že to bude banger, protože se tam těším FPS, je to něco jiného než Arizona, kámo, takže to, hej, já vím, že to bude banger, hej, to je takové to, že máte takový ten spider sense, kámo, víš, kam ti mířím, že prostě víš, že co bude banger, víš, kam ti mířím. Kámo, hej. Dobré ráno, kámo. Hej, cítím se trošičku lépe. No ale stáváme, kámo, není čas ztrácet čas. Kámo, takže teďka se děje něco hrozného, chápeš? Protože poslouchej, já jsem si zapomněl cestovní pas a to znamená, že my tak nemůžu, takže teďka čekáme na to, až nám jedna jako rodina společnice přiveze ten pasport, kámo, snad to stihnem, protože ten boarding je za 50 minut, kámo. A bydlíme odsud 45 minut daleko, kámo, takže snad to stihnem, kámo. Ty vole, ale já jsem ten kokot, chápeš, že jsem to zapomněl. Sere mě to. Ale zvládnem to. Sere mě to, ale zvládnem to. Peace. Hej lidi, máme to, kámo. Máme to. Ty vole. Máme 13 minut do departure. Ne, do odletu, takže to chill, kámo, ale takový stres jsem v životě neměl, kámo. V životě jsem měl taky stres. V toho životě nesmím říct mám mě, kámo. Mám, jestli se na to díváš, tak je to AI, ok? Je to AI, všechno. Všechno je AI, mami. Všechno. Ty vole, dělej, jaký klač, kámo. Hej, dejte respekt Hazel, kámo. Dejte respekt Hazel, kámo. V jakékoliv formě, ty vole. Ať už v obytování ledviny nebo nevím, kámo, a to v píči prostě. Respekt Hazel, kámo. Tak tohle bylo top 10 stresových situací v mém životě, kámo. První situace byla, když jsem se narodil, kámo. A tohle hned potom, kámo. Ti pojebe na hlavu. Také stresy mi děláte, kámo. Já musím mít dole kortizol, víš co, abych luk zmaxoval, víš kam tím mířím. Měl si prdel z vás, kámo. Peace. CAS odletu baby. CAS odletu baby. CAS 踊れつベジビー You'll receive your miles after meeting the minimum purchase requirement of $1,000 in the first 90 days of account opening. 80,000 miles is enough for 2 to 3 round-trip domestic tickets anywhere in the U.S. Using American Airlines to be a part of your journey. Thank you and welcome to Seattle. Takže už jsme v
Seattle. No a kámo, když jsme přiletěli, tak jsem si myslel, že jsem přiletěl do Havířova, kámo, bo to tady vypadá úplně stejně. Asi nám prdel, bude škola, víš, kam tím mířím. Je to tady jako úplně jiné než v Arizoně, no. Ale uvidíme, kam bude to banger, to prostě vím, víš, kam tím mířím. That's either football or baseball. Takže právě jsme v Pike. Oh, you wanna say hi? Let's say hi to my video. Yo! Takže právě jsme my jsme teda v Seattle, jsme teda v downtownu a teďka jsme v Pike Marketplace, kámo. Je tady strašně moc lidí, smrdí to jak ryby, ale víš co? Je to takové rybářské městečko, takže dost fajn, kámo. Tady teda strašně moc lidí, strašně moc věcí a je to tady dost cool, kámo. Tady dělá cheesecake. Tohle je první Starbucks ever, kámo, chápeš? Prostě v Seattle. A tady fronta v debil. Fronta jak na banány v Havířov City, chápeš? Teďka jsme u zdi plné žvíkaček, čuju se na to, kámo. Tady máš prostě milion žvíkaček na zdi a nevím, co si to mám myslet, nevím, jestli to je dobré nebo ne. Nevím, jestli se mi to líbí nebo ne, ale I guess husté, kámo, nevím. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte, já jsem úplně zmatený, kámo. Nevím, no. Jakože asi proč ne, víš co. Hlavně to ne, kámo, nežvíky to nikdy, to ne, kámo. To vůbec. Jedna věc, kterou jsem nečekal, je Seattle nečekal. Je to, jak moc živé město to je, kámo, protože tady je prostě strašně moc lidí, kámo, vůbec jsem to nečekal, nevím proč. Protože mi přijde, že většinou ty downtowny nejsou úplně plné lidí, že to je spíše takové jako empty, kámo. Ale tady to dost žije, kámo, i ta kultura tady je super, ta diversity here, jako ta diversita tady je taky super, že tady nemáš vyloženě Američany, ale i prostě lidi z celého světa, hej, tady hodně lidí z Evropy. A jako i fashion tu je dost crazy, což jsem taky nečekal. Tady hodně alternativních lidí, cení se, to se cení více vždycky.